Bez radiologických asistentů nejsme schopni udělat a popsat vyšetření. Jsme samozřejmě nezbytnou součástí operačního týmu. Záleží, na jaký typ operace jdeme. Většinou samozřejmě, pokud se jedná o nějaké kosti. Je to tedy práce kreativní, poměrně dost precizní, vyžaduje dobrou představivost a anatomické znalosti. Keďže som čerstvou absolventkou tohto odboru, tak som chcela vyskúšať prácu v nejakej veľkej nemocnici, ktorá má vlastne veľký výber, širokú škálu tých vyšetrení. Na naší klinice máme k dispozici prakticky všechny v současnosti dostupné zobrazovací radiologické metody. Od klasických snímků přes skiaskopická vyšetření, ultrazvuková vyšetření, provádíme CT a MR vyšetření. Důležitou součástí je i pracoviště intervenční radiologie, kde se dělají výkony v celém spektru intervenční radiologie. Práce tady je velice různorodá. Buď to snímkujeme na vyšetřovně, nebo tady na skiaskopickém přístroji. Dostaneme se taky často na sály. Člověk tady rozhodně do rutiny nespadne. Líbí se mi ta kombinace práce ve zdravotnictví, kde komunikujeme s lidmi, staráme se o ně, ale zároveň práce s technikou. A právě skloubení těchto věcí se mi asi líbí nejvíc. Technika tady ve fakultní nemocnici je moderní, stále se rozvíjí, takže i my se musíme vzdělávat neustále. Vzdělávání radiologických asistentů je důležitá součást, kterou chceme, aby dělali. Je to jeden z důvodů, proč by u nás mohli nastoupit, protože podporujeme jejich další vzdělávání. Študovala jsem na Slovenské škole v Trnave radiologického technika. Práce v této nemocnici se mi velmi páčí. Mám pocit, že jsem se dost rychle začlenila do kolektivu. Od úplného nástupu jsem si vyskúšala prácu na centrálnom rengéne, takže jsem byla na operačných sálách. Takisto jsem si vyskúšala prácu s pojazdným rengénom a taktiež snímkovanie na skiagrafických prístrojov. Pro radiologické asistenty jsme výhodnou volbou. Jednak máme k dispozici všechny modality, takže se mohou dostat na nejrůznější přístroje. Mohou také uplatnit všechny znalosti, které získali během studia. Kdybychom přišli o velkou část radiologických asistentů, tak by to byl velký problém, protože bez radiologie si nemocnici těžko lze představit. Thank you.